Na Olšanských hřbitovech proběhla pietní vzpomínka a položení věnců k pomníku vojáků, kteří ve druhé světové válce padli na území bývalého Československa. Musíme si uvědomit, že 73 let po druhé světové válce, na druhou stranu i každá válka vznikla z nějakého důvodu. A když se podíváme na současnou dobu, kdy je stále větší poptávka po autoritářských režimech, tak si myslím, je dobré si připomínat právě to, co se před těmi skoro 75 lety dělo, aby se to ještě neopakovalo. Já pevně věřím, že demokratické síly zde v republice a i v celé Evropě vydrží. Pro mě je to opravdu srdeční záležitost. A vnímám to tak, že si těch lidí šíleně vážím a prostě to tak je. Je to život. Nemá se na to zapomínat. Smuteční věnce byly položeny také na hroby sovětských a bulharských vojáků a letců RAF. A mezi zúčastněnými nechyběly ani desítky pamětníků z řad civilistů. Jsem česko-bulharského původu. Každý rok sem chodím, protože můj otec byl na barikádě v 45. roce u hotelu Flora. Takže z úctě k otcovi a těch lidí z bulharské obce, kteří jsou tady pohřbeni, tak uctíváme jejich památku. Nesmí se zapomínat, protože stále se říká, že když na něco zapomeneme, může se opakovat znovu. Během pietní akce na Olšanech byly věnce položeny na celkem 9 míst a zavzpomínat i poklonit se přišly stovky lidí. Johanka Hubičková, Televize Praha.